Dobrý den, vážení posluchači. Vítáme vás při sledování našeho dalšího pravidelného webcastu, přičemž dnes budeme hovořit o novinkách v oblasti daně z příjmu a mezinárodního zdaňování. Moje jméno je Marie Velflová a ráda bych vás přivítala a představila vám konkrétní obsah našeho dnešního povídání a také kolegy, kteří se mnou pro vás tento webcast připravili. A nejprve vám já představím sněmovní tisk číslo 910, a který se aktuálně projednává v poslanecké sněmovně a obsahuje změny zákona o daních z příjmu pro rok 2021, o kterých dnes budeme mluvit. Dále vám kolegyně Tereza Petrášová, dříve Tomanová, a provede novinkami v oblasti mezinárodního zdaňování. A na závěr vás kolegové Daniela Hušáková a Svátě Svatoš provedou oblastí investičních pobídek, kde se nám objevila nejen zásadní judikatura, ale i legislativní novinky, které mohou být pro vás jako příjemce investičních pobídek zásadní a proto o nich budeme dnes mluvit. A tolik asi k obsahu, pokud budete mít v průběhu webcastu nějaké dotazy, určitě je směřujte přes náš chat, přičemž pokud to bude možné, tak vám na vaše dotazy odpovíme ještě během našeho vysílání a nebo se k něm potom vrátíme na individuální bázi. Tak, a to je zhruba na úvod vše a nyní se již podívejme na novelu zákona o daních z příjmu pro rok 2021. Pro náš dnešní příspěvek jsem vybrala ta témata, která vlastně zasáhnou široké spektrum poplatníků. Ono ta novela jako taková obsahuje i další změny, například změny v oblasti zdaňování dluhopisů, podpora elektromobility a další témata. Nicméně já jsem si pro vás dneska připravila to, co zasáhne většinu z vás a na co by se tedy většina z vás měla připravit. A pokud ale budete mít nějaké otázky k těm specifickým tématům, jako jsou dluhopisy, elektromobilita a tak dále, tak se určitě na nás obraťte, napište do chatu, nebo si potom můžeme když tak nějakým e-mailem vysvětlit ty novinky, které se tam chystají. Tak, jinak ta novela, ten sněmovní tisk 910, ta novela by měla platit od 1.1.2021. A což máme teda už za 2 měsíce. A takže je určitě čas se na ní připravit, nějakým způsobem přemýšlet o tom, jak se vás dotkne, nedotkne a jakým způsobem ty systémy připravit. Ta první oblast, kterou tady mám, je peněžitý příspěvek na stravování. Jinak se tomu také říká stravenkový paušál. Jenom na úvod bych řekla, že ten stravenkový paušál v podstatě znamená, že zaměstnanci místo stravenky nebo jiné formy nepeněžního stravování dáte vlastně peníze, dáte mu cash. A ministerstvo financí říká, že to je vlastně pouze jakási alternativa k těm nepeněžním formám stravování, jako je kantýna nebo stravenka, a tyto nepeněžní formy stravování vlastně zůstávají a ty jejich režimy daňové zůstávají bez změny, tak jak byly dosud. Ovšem, ten zaměstnavatel pro to osvobození, pro ten osvobozovací režim si musí vybrat, jestli zaměstnanci tedy bude poskytovat peněžní příspěvek anebo nepeněžní formu stravování. Jo? Nelze tam vlastně jakoby využít ty osvobozovací režimy obojí, to znamená, nelze poskytnout osvobozeně peněžní i nepeněžní formu stravování. Tak a k té samotné formě toho peněžitého příspěvku na stravování, nejdřív, jaký je tedy pohled daně z příjmu fyzických osob, to je ten pohled toho zaměstnance. U toho zaměstnance bude osvobozená částka toho příspěvku v hodnotě 70% horní hranice stravného při pracovní cestě trvající 5 až 12 hodin. A to je ten limit, který známe a který pro rok 2020 činí částku 72 korun 10 haléřů za směnu. Jo? To znamená, že pokud teda tomu zaměstnanci dáte 72 korun za tu jednu směnu, tak to pro něj bude osvobozený příjem. Pokud mu dáte více než těch 72 korun, a tak se bude zdaňovat daní z příjmu a také se bude odvádět sociální a zdravotní pojištění. Do té částky 72 korun se samozřejmě sociální a zdravotní pojištění platit
nebude. To znamená, že pokud ten zaměstnanec bude, odpracuje každý den jednu směnu, tak vlastně byste mu mohli dát za měsíc osvobozenou částku něco kolem 1400 korun. To znamená, dáte mu cash 1400, který on nezdaní, neodvede se z něj sociální a zdravotní pojištění a zároveň pro zaměstnavatele bude daňově uznatelným nákladem. Teď se tedy dostávám vlastně k té oblasti toho zaměstnavatele, to znamená pohledu daně z příjmu právnických osob. Tam v podstatě, aby byl ten peněžitý příspěvek daňově uznatelný, tak stejně jako u nepeněžních příspěvků je nutné tedy zajistit, aby přítomnost zaměstnance během té směny trvala alespoň 3 hodiny a zároveň zaměstnanci nevzniknul nárok na stravné podle zákoníku práce. Jo, takže to jsou takové podmínky, které samozřejmě sledujeme i u těch nepeněžních forem. A pokud tedy je v té práci více než 3 hodiny a zároveň mu nevznikl nárok na to stravné, tak potom vlastně, ať už mu dáte tu částku jakoukoliv, tak bude pro vás daňově uznatelným nákladem. Spíš to je tedy nějaký popis toho, jak to funguje, teď spíš nějaké zamyšlení nad tím, co je pro vás jako zaměstnavatele výhodné. Je třeba si říct, že pokud dáte zaměstnanci ten peněžitý příspěvek do toho limitu, to znamená do těch 72 korun za tu směnu, tak je to pro vás výhodné, protože zaměstnanec dostane peníze a zároveň to pro něj bude osvobozený příjem, nebude podléhat sociálnímu zdravotnímu pojištění a pro vás to bude daňově uznatelným nákladem. Ovšem, pokud byste mu poskytli vyšší částku, chtěli byste mu vlastně na to stravování dát víc, třeba dáváte stravenku 120 korun, a vy byste mu vlastně chtěli dát na to stravování víc, třeba těch 120 korun, tak pak už je otázka, jestli je to pro zaměstnance opravdu výhodné, zaměstnavatele, pardon, opravdu výhodné. Protože vlastně tu částku, která přesáhne těch 72 korun, vlastně budete zdaňovat úplně stejně jako mzdu. To znamená, že pro vás sice bude daňově uznatelný náklad celá ta částka, ale z toho nadlimitu přes těch 72 korun a tu zaměstnanec zdaní a zároveň z ní vy jako zaměstnavatel i ten zaměstnanec odvede sociální a zdravotní pojištění. Jo, to znamená, sice to pro vás bude daňově uznatelný náklad, ale fakticky ještě odvede 34% sociálního a zdravotního pojištění. Takže pokud by zaměstnavatel chtěl poskytovat ty příspěvky vyšší, než je ten daňově osvobozený limit 72 korun, tak pak je asi otázka opravdu se zamyslet nad tím, jestli je to pro toho zaměstnavatele výhodné a jestli by raději neměl zvážit třeba tu stravenku nebo jiné formy toho nepeněžního stravování, protože nám v tom vlastně bude hrát roli to sociální a zdravotní pojištění, které se z toho příjmu toho zaměstnance bude odvádět. Tak, a to je k tomu peněžitému příspěvku na stravování. A další věc, kterou jsem vybrala a která se taky určitě bude týkat většiny z vás, a jsou vlastně novinky v oznamování příjmů plynoucích do zahraničí. A tohle to je novela nebo ustanovení paragrafu 38d a zákona o daních z příjmu, které nám platí od 1. dubna 2019 a je tedy pro ty plátce velmi zatěžující. A proto se tedy ministerstvo financí snažilo nějakým způsobem tu agendu související s tím oznamováním zmírnit. Abych teda jenom zhruba řekla, o co se jedná. V podstatě plátce daně, který tedy vyplácí příjmy do zahraničí nebo plynouly příjmy do zahraničí daňovým nerezidentům, které podléhají srážkové dani, a tak se tyto příjmy musí správci daně oznamovat. A oni se oznamují i ve chvíli, kdy jsou tyto příjmy od té srážkové daně osvobozené anebo nepodléhají zdanění na území České republiky. Jo, takže kromě těch příjmů, které podléhají srážkové dani, se bavíme i o dividendách, které mohou být od srážkové daně osvobozené. Bavíme se o úrocích, službách poskytovaných na území České republiky, které podle některých smluv nejsou zdaňovány na území České republiky a tak dále. Takže to penzum těch příjmů, které se nově oznamují, nebo od toho 1.4.2019 oznamují, je opravdu, opravdu veliké.
Takže ministerstvo financí tedy přišlo s nějakými změnami, které by měly tuhletu agendu snížit. My jsme všichni samozřejmě doufali, že se trošku zúží ten rozsah těch oznamovaných příjmů. To se nestalo, ale je navrženo, aby se změnila frekvence toho oznamování. Protože dneska ty příjmy, ať už tedy podléhají srážkové dani, nebo jsou od ní osvobozené, nebo jí nepodléhají podle smlouvy, tak se oznamují na měsíční bázi. Vždycky do konce měsíce následujícího po měsíci, kdy ten den byla sražena, nebo by bývala byla sražena, kdyby tedy ten příjem srážkové daně podléhal. No a nově vlastně se nám zavádějí, nebo by se měly zavést dva režimy. Jeden režim pro ty příjmy, které skutečně té srážkové daně podléhají, a ty by tedy nadále měly být oznamovány na té měsíční bázi. A potom ty příjmy, které jsou od srážkové daně osvobozené, a nebo jí nepodléhají podle smlouvy, tak tyhle ty příjmy by se oznamovaly pouze jednou ročně. Jednou ročně, a to vždycky do konce ledna následujícího kalendářního roku, to znamená, to oznamování bude vázáno na kalendářní rok, a to bez ohledu na to, jaké zdaňovací období plátce má. To znamená, i kdyby měl plátce nějaký hospodářský rok, a tak pro něj vždycky pro to oznámení bude platit a ten leden následujícího kalendářního roku. Jo, to znamená, že vlastně to, co by podléhalo srážkové dani, nadále se bude oznamovat měsíčně, ty příjmy osvobozené nebo které dani nepodléhají, by se oznamovaly jenom jednou ročně. A další změna, která tam je, je vlastně v limitu pro zproštění povinnosti oznamovat. A určitě víte, že vlastně pokud ty příjmy, které jsou osvobozené, anebo ty, které nepodléhají srážkové dani podle smlouvy, pokud je vlastně jejich hodnota, která tedy plyne tomu nerezidentovi za ten konkrétní měsíc, do částky 100 000 korun, tak potom se oznamovat nemusí. Ovšem ta částka 100 000 korun je poměrně nízká a proto ji ministerstvo financí navrhuje zvýšit na 300 000 za měsíc. Jo, to znamená, že ty příjmy, které poplynou do zahraničí a jsou od srážkové daně osvobozené, nebo jí nepodléhají podle smlouvy, a zároveň tomu jednomu nerezidentovi ten konkrétní druh příjmu za daný měsíc nepřesáhne částku 300 000, tak by se neoznamovalo. Pokud dám teda tyhle ty změny a dohromady, a tak vlastně to bude vypadat tak, že ten plátce bude muset každý měsíc zjišťovat, jaké příjmy komu plynou. A pokud ty osvobozené příjmy nebo nepodléhající nepřesáhnou tu částku 300 tisíc, oznamovat nebude. Pokud ji ale přesáhnou, tak on ji potom jednou ročně do konce toho ledna následujícího roku oznámí. To znamená, že jako ta snaha o to, aby se ta administrativní zátěž nějakým způsobem zmírnila, tady určitě je. Nicméně, co se týče toho sledování a toho zjišťování, komu, co a kdy jsme zaplatili, tady bohužel zůstane stejná. Jenom u těch osvobozených příjmů nebo nepodléhajících zdanění a se to oznámí ve finále jenom jednou ročně, ale to, abychom věděli, co jednou ročně máme oznámit, a tak stejně budeme muset na té měsíční bázi sledovat. Co je důležité si ale uvědomit, že tahle ta změna by měla mít okamžitou účinnost od nabytí účinnosti toho zákona. To znamená, že se předpokládá, že ten zákon nabude účinnosti 1.1.2021. To znamená, že vlastně už od ledna 2021, pokud máte nějaký automatizovaný systém na to oznamování, tak by bylo dobře už teď se tedy o to zajímat a případně už od 1.1.2021 ten systém a nějakým způsobem nastavit. Já tedy doufám, že to bude platit od 1.1.2021, protože bych velmi nerada, abychom za leden únor oznamovali jinak než po zbytek roku, pokud by ta novela nabyla účinnosti třeba v březnu. Jo? Takže uvidíme, uvidíme, jak to bude v legislativním procesu postupovat.
Tak, další věc, a ta je teda velmi zásadní, jsou změny daňových odpisů. A ta novela jako taková se trochu připravovala na ministerstvu financí už v minulý rok, kdy ještě nikdo o koronaviru nic nevěděl, ale teď jsou tedy potřeba nějaká opatření pro to, aby se ty firmy podpořily a proto ministerstvo kromě zpětného uplatnění ztráty přichází s další věcí, a to jsou právě zmírnění nebo nějaké zrychlení daňových odpisu. To zrychlení daňových odpisů nebo ty změny daňových odpisů se dostaly tedy do té novely pozměňovacími návrhy v rámci rozpočtového výboru a zahrnují vlastně tři oblasti. Ta první oblast je zvýšení limitní částky pro kategorizaci hmotného majetku. Určitě víte, že dneska, abyste majetek odepisovali, kapitalizovali, tak jeho pořizovací cena musí být 40 tisíc a vlastně do té částky je možnost ty náklady dát rovnou do daňově uznatelných nákladů daného období. A tahle ta částka 40 tisíc se bude zvyšovat, nebo je navrženo, aby se zvýšila na částku 80 tisíc. A prosím vás, to zvýšení na 80 tisíc na ten dvojnásobek bude platit i pro technické zhodnocení hmotného majetku. Jo? Co je důležité ale, že tento nový režim bude možné použít i na hmotný majetek pořízený a technické zhodnocení dokončené ode dne 1. ledna 2020. To znamená zpětně. Jo? To znamená, pokud máte kalendářní rok, tak prostě za zdaňovací období 2020 budete moci už tedy tuhle tu věc, pokud projde, a využít a všechny pořízení hmotného majetku, který jste tedy, který měl pořizovací cenu do 80 tisíc, tak by bylo tedy možné a vlastně ty pořizovací ceny dát rovnou do nákladu. Tak, a další věc je zrušení speciálních daňových odpisů nehmotného majetku. Určitě znáte paragraf 32a, který má tedy ty zvláštní měsíční odpisy a daňové pro nehmotný majetek. Je tedy navrženo a vlastně daňové odpisy nehmotného majetku zrušit a nehmotný majetek by se tedy odepisoval na stejné úrovni jako účetní. To znamená, když to řeknu laicky, účetní odpisy rovnají se daňové odpisy. Tenhle ten režim jsme tady samozřejmě jednou měli, to znamená, že se k němu zase vracíme, tak doufejme, že nám tedy v nějakou dobu v tom zákoně vydrží. Co je zase důležité, jsou přechodná ustanovení, která říkají, že tento režim by mělo být možné uplatnit už pro nehmotný majetek pořízený od 1. ledna 2020. Jo, to znamená zase zpětně, přičemž nehmotný majetek pořízený před tímto datem, to znamená před 1. lednem 2020, se nadále bude odepisovat podle předtím platné legislativy, jo, která a to znamená, že ten režim těch starých majetků a bude platit dál a bude tedy platit i pro následné technické zhodnocení tohoto majetku. Jo, to určitě znáte, že u nehmotného majetku se takhle ta přechodná ustanovení a vlastně řeší, že podle toho, kdy byl ten nehmotný majetek pořízený, tak vlastně ten režim daňový zůstává nejenom pro odpisy toho nehmotného majetku, ale i pro jeho následné technické zhodnocení. Takže pokud máte několik nehmotných majetků daleko do minulosti, tak můžete identifikovat až čtyři různé způsoby odepisování nehmotného majetku. Což je teda velmi, velmi složité. Tak, no a poslední věc, kterou ministerstvo financí představuje, je oprášení mimořádných odpisů, paragraf 30a zákona o daních z příjmu. Tady už ten režim byl při minulé krizi roku 2009 a roku 2010, a kdy se tedy zavádějí mimořádné odpisy pro první a druhou odpisovou skupinu. A vlastně mělo by se to opět týkat majetku, který byl pořízený od 1. ledna 2020 do 31. prosince 2021. Jo, takže zase zpětně s tím, že ten majetek, který je zařazen v první odpisové skupině, by se odepisoval po dobu 12 měsíců, takže za 12 měsíců bychom ten majetek odepsali a ten majetek pořízení v druhé odpisové skupině za 24 měsíců, přičemž za prvních 12 měsíců bychom odepsali 60% vstupní ceny a za těch zbývajících 12 měsíců 40%
vstupní ceny. Takže ty odpisy by měly být velmi rychlé a jak už jsem zmiňovala, podle přechodných ustanovení by to mělo být možné již pro ten majetek pořízený od 1. ledna 2020. Takže tyhle ty změny mají podporu, tyhle ty změny tam jsou, takže lze předpokládat, že asi nám zrovna konkrétně ty změny daňových odpisů projdou a proto doporučuju opravdu sledovat tu novelu, protože vlastně tím, že ty odpisy by se měly měnit zpětně od 1. ledna 2020, tak vlastně je potřeba reagovat rychle, abyste pro tom výpočtu základu daně za rok 2020 už měli, už vlastně ty odpisy mohli zohlednit. To znamená, je třeba ty systémy nastavit včas. Tak a poslední věc, kterou tady mám, je zrušení superhrubé mzdy. Tady teda určitě jste o tom slyšeli, protože mediálně se to velmi tedy diskutuje. Jde o to, že tedy po dlouhých diskusích nakonec se nám tedy tam to zrušení superhrubé mzdy formou poslaneckých pozměňovacích návrhů dostalo. S tím, že tam ale najednou se objevily ty pozměňovací návrhy dva. Jeden premiéra Babiše a jeden ministra Hamáčka. Je teda evidentní, že se na nějakém jednotném postupu nemohou shodnout, tak jenom ve stručnosti, co tedy kdo navrhuje. Premiér Babiš tedy říká, že chce zrušit superhrubou mzdu, to znamená, že základ daně z příjmů ze závislé činnosti by tedy byla hrubá mzda, s tím, že by se tedy zrušilo a ta jednotná sazba 15% a také by se zrušilo solidární zvýšení daně. Takže ten princip, jaký by byl nastaven, nově by bylo, že tedy ten základ daně fyzické osoby by tedy nadále fungoval jako součet všech dílčích základů daně, to znamená za příjem ze závislé činnosti by se tedy počítalo pouze s hrubou mzdou a ty ostatní dílčí základy daně, jako z podnikání, ostatní příjmy z nájmu a tak dále, tam se samozřejmě na tom výpočtu nic nemění. To znamená, že my bychom vlastně sečetli všechny ty dílčí základy daně. A pokud by ta částka nedosáhla limitu 48 násobku průměrné mzdy, což pro rok 2021, kdy to má být platné, je 1 700 000, něco málo přes, a tak by se zdaňovalo 15% a ta částka, která by převýšila tento limit, to znamená převýšila by částku 1 700 000, tak ta by podléhala sazbě 23%. Jo? Takže ještě, co se týče toho samotného zrušení hrubé mzdy nebo superhrubé mzdy, bych ještě chtěla říct, že tam je zvláštní přechodné ustanovení, které říká, že ty příjmy zúčtované plátcem daně, to znamená zúčtované zaměstnavatelem v roce 2020, ale vyplacené zaměstnanci po konci ledna 2021 už by tedy měly být bez té superhrubé mzdy. Co je na tomhle návrhu zajímavé, je to, že v tom odůvodnění toho návrhu, v té jakoby důvodové zprávě se píše, že se jedná pouze o dočasnou změnu a to na 2 roky, s tím, že to definitivní, ten definitivní daňový režim a výše sazeb budou rozhodnuty až dle aktuálního ekonomického a fiskálního vývoje. Já jenom teda musím říct, že jak jsem zaslechla v médiích, tak to tedy musím potvrdit, že skutečně tohleto v tom odůvodnění návrhu je, ale v tom samotném návrhu zákona to není. V těch přechodných ustanoveních ani v tom samotném znění navrhovaném opravdu žádná nějaká dočasnost na 2 roky zmíněná není. Takže uvidíme, jak tohleto teda v té poslanecké sněmovně bude nakonec řešeno. Každopádně je důležité si uvědomit, že ten negativní dopad do rozpočtu je 85 miliard. Jo, z čehož 57 miliard je do státního rozpočtu a do rozpočtu krajů by přišlo méně o 28 miliard. A já jenom si říkám, že když tedy zrušíme tu superhrubou mzdu, tak co teda přijde místo toho, abychom ten rozpočet naplnili, protože ten rozpočet samozřejmě naplnit musíme. A možná jako tyhle ty úvahy vedly pana ministra Hamáčka k tomu, aby teda dal nějaký protinávrh. On vlastně to nelze asi říct úplně protinávrh, ale
je to totožný návrh jenom s tím, že vlastně ta spodní hranice není 15%, ale 19%. Jo, tady samozřejmě teda jediné, co pan Hamáček udělal, je, že vlastně těch 15% zvýšil na 19%, což sebou teď aktuálně přináší, že kdyby tohle bylo schváleno, tak třeba fyzická osoba, která dostane dividendy ze zahraničí, tak by je zdaňovala na místo 15-19%. Jo, to znamená, že ten návrh pana ministra Hamáčka opravdu jako není dobrý legislativně, takže kdyby prošel jeho návrh, tak by tam potom bylo potřeba udělat další nějaké legislativní změny, aby nám to daňově fungovalo. Nicméně ten jeho návrh, teda kromě toho, že zvyšuje z 15 na 19%, by tedy měl platit od 1.1.2021 bez omezení. Jo? Takže uvidíme s tím, že on teda v tom svém návrhu ten negativní dopad do rozpočtu vidí pouze 15 miliard. Jo? Takže uvidíme tedy, který návrh nakonec projde, nebo jestli vůbec. Tak, takže to je za mě asi k těm novelám roku 2021 a všechno. A já tedy předávám slovo Tereze a mezinárodnímu zdaňování a zatím děkuji. Tak, dobrý den i ode mne. Já jsem se dneska rozhodla udělat takový krátký přehled novinek z oblasti mezinárodního zdanění, protože jak se blíží konec roku, tak spousta z vás vlastně dochází k tomu, že dělá nějaké daňové odhady, projekce, a jak navážu na Marušku vzhledem k tomu, že není jasná ještě novela zákona o daních z příjmů, zejména teďko ta odpisová část, tak spousta z vás má spoustu proměnných, které v těch daňových odhadech nebo úvahách řeší. Pokud přejdeme na další slide, tak jsem se snažila tady vypíchnout takové věci, nad kterými byste se měli zamyslet, pokud řešíte nějaké předhraniční transakce a vztahy s tím, co je tam třeba nového, nebo to není úplně nové, ale tím, jak se daně vždycky řeší ten rok zpátky, tak v podstatě už to třeba platí od roku 2020, ale zatím jste se nad tím třeba neměli úplně možnost nebo příležitost zamyslet. Jako první bod bych chtěla znovu zdůraznit implementaci takzvané ATAD směrnice Evropské unie, která v podstatě míří a nějakým způsobem reaguje na o rozmělňování daňových základů a odlévání peněz. Pokud jste ještě tady to u vás neřešili a máte nějaké platby, řeknu, jakoby předhraniční, vnitroskupinové, nebo máte nějaké struktury předhraniční, vnitroskupinové, určitě doporučuji se na to podívat, protože ta nová směrnice přinesla několik konceptů, které některé platí v podstatě už od poloviny jakoby loňského roku a některé platí od 1.1.2020 a zejména upozorňuji třeba na poměrně problematické situace, které se týkají výkladů takzvaných hybridních nesouladů, které se můžou týkat různých přeshraničních plateb z pohledu jejich daňové uznatelnosti v České republice. Teďko vlastně v rámci novelizace toho původního návrhu, tak tam dochází ještě i k nějakému lehčímu upřesnění věcí, které se týkají posuzování třeba základních investičních fondů nebo takzvaných osobních obchodních společností, jako jsou veřejné obchodní společnosti, komanditní společnosti a podobně. A nemyslím si, že to je úplně jakoby plošná změna, proto tady nebudu zabíhat do detailu, ale pokud by to bylo pro vás relevantní, tak samozřejmě na to je potřeba se podívat též. Jedna z novel, která již byla schválena, zákona o daních z příjmů, tak obsahuje novou definici mezinárodních smluv. Na to jenom upozorňuji, že pokud jste na to byli zvyklí, tak v podstatě veškerá ta ustanovení, která se týkala nějakého vymezení nebo zamezení nějakých mezinárodních smluv, tak v podstatě dostala jednotnou definici. Což byla taková změna, která se jeví jako nenápadná, ale jak padalo i v připomínkovém řízení, nikdo neví, jako co se tím bude myslet. Záměr byl takový, že se tím nemyslí žádná významová změna, ale jsem trošku zvědavá na to, kam se bude ubírat nějaká legislativní úvaha a praxe v následujících letech. Na co bych určitě chtěla upozornit, a měli jsme k tomu i webcast minulý týden, věnujeme se tomu poměrně intenzivně, tak je implementace takzvané směrnice DAT 6 o
oznamování přeshraničních uspořádání, někdo to nazývá taky daňově potenciálně daňově optimalizačních schémat. Vy z vás, kteří to řešíte, tak asi už nějakým způsobem jste tady v tom dále. Pro ty z vás, pro které to je novinka, zase doporučujeme posoudit, jestli od cca poloviny roku 2018 se nedělala u vás ve skupině nějaká zásadní transakce, reorganizace, neprodávaly se třeba nějaká IP, nehmotné majetky, know-how, databáze. A vzhledem k nejasným definicím se to může týkat vlastně i situací, kdy třeba jste dělali nějaké přeshraniční přeměny, i jako v určitých případech i s přesunem daňových ztrát, nebo to může zasahovat i situace, kdy jste třeba nějakým způsobem měnili transpricingové nastavení ve společnostech nebo vnitropodnikové smlouvy a podobně. To je taky taková jedna velká nejasná oblast, kde asi bude trvat roky, než se podaří něco vyjasnit, vysvětlit. Ty definice jsou tady bohužel velmi vágní, ať už se to jedná o stanovení těch samotných povinností, anebo ať už se to jedná o vymezení těch situací, které tady tomu novému oznámení podléhají. A dalším bodem, který někteří z vás jako poměrně intenzivně sledovali, je takzvaná mnohostranná dohoda nebo mnohostranný nástroj, který v podstatě vzniknul jakoby jedna z akcí programu BEPS na úrovni OECD, kdy byl tady ten mnohostranný nástroj přijat s tím, že vlastně každá země si určila seznam smluv o zamezení dvojímu zdanění, který bude tady tomu mnohostrannému nástroji podléhat, a po ratifikačním procesu, po schválení vlastně tady té mnohostranné dohody, ta dohoda začala platit. V České republice je v platnosti od 1. září a v podstatě prakticky jak to dopadá. Ten mnohostranný nástroj je taková, jakoby řekněme, plošná novela, který vydefinoval v různých článcích to, jak by se měly články smluv o zamezení dvojímu zdanění změnit, přejednat, v případě, že si ta daná země zvolila tu možnost, že tyto články přejedná. Tady je dobré říct, že Česká republika v podstatě se zavázala k tomu, že bude přijímat jenom takzvané minimální standardy, což v praxi znamená, že přijala článek 6, 7 a 16, který se týkaly změny preambule, jakoby těch smluv, kde se říká, že nejenom, že je cílem zamezit dvojímu zdanění, ale také zabránit daňovým podvodům. V článku 7 se potom jednalo o přijetí takzvaného protizneužívacího pravidla, v našem případě je to takzvané pravidlo PPT, Principal Purpose Test, kde v podstatě tady to pravidlo je jakoby anti-abuse, protizneužívací pravidlo, které by mělo zabraňovat tomu, pokud ta smlouva byla využita jenom s cílem získání umělé transakce daňové výhody, takže tady ta výhoda by měla být odepřena. Potom článek 16 se věnuje řešení případů dohodou. Na to ještě navážu potom hnedka v následujícím bodě, ale co by zase tady pro vás prakticky mělo dopadat? To přejednání těch smluv tady prostřednictvím toho nového nástroje se uplatní v situacích, kdy v podstatě se potkají na obou stranách, to znamená mezi Českou republikou a tím konkrétním státem, shodné podmínky. To znamená, tím, že se jedná o minimální standardy, tak lze předpokládat, že vlastně v těchto článcích se potkáme s každým tím státem, kde už ta ratifikace doběhla. Je dobrý, když tak se nějakým způsobem ověřit, jak se k tomu bude stavit protistrana, protože třeba ministerstvo financí se kdysi v materiálu, který k tomu byl připraven, tak se vyjádřilo v tom smyslu, že vlastně to protizneužívací pravidlo už se nějakým způsobem aplikuje v České republice na základě praxe nějakého substance over form, treaty shopping rules a podobně. To znamená, jakoby v praxi asi nemůžeme říct teďko, že bychom masivně viděli, že od toho 1.9. jako finanční úřady začnou ty smlouvy rozporovat, ale samozřejmě mají zase nějaký nástroj pro to, když budou jakoby koukat optikou nějaké transakce na to,
vlastně jakou smlouvu aplikujete, jestli jsou splněny všechny formální, ale i neformální skutečné, neboli řekněme jakoby substance, podstatou dané kritéria pro to, aby tam byl nárok na použití této smlouvy. Tady jenom upozorním, pokud někteří z vás řešíte třeba, že máte v rámci skupiny na starosti třeba i Slovensko, tak Slovensko nešlo cestou minimálních standardů, ale má tam těch změn daleko víc a zejména třeba země jakoby Polsko, Holandsko, tak tady těch článků přijali mnohem víc, to znamená tady v těch vazbách slovensko-holandských, slovensko-polských a podobně se můžete setkat s tím, že vlastně ta smlouva bude mít dopady daleko větší, než jakoby budete vnímat v tom českém kontextu. Už jsem trošku nadnesla řešení případů dohodou. To, co jsem zmiňovala, v podstatě byla nějaká úprava, kterou přinášel ten mnohostranný nástroj, ale zároveň vlastně na půdě Evropské unie vznikl zákon, jmenuje se taky někdy, zkracuje se směrnice DRM, kdy vlastně jde o to, že vznikla harmonizovaná směrnice pro všechny členské státy, jakým způsobem by se mělo postupovat při řešení případů dohodou. To znamená v nějakých jakoby sporech o zamezení dvojímu zdanění, v situacích, kdy třeba jeden stát si některé situace vykládá ve svůj prospěch, jiný ve svůj prospěch a dopadne to na poplatníka, takže v podstatě je zdaněn dvakrát. V současné době se využívá nejvíc při řešení případů dohodou právě příslušný článek smluv o zamezení dvojímu zdanění. U převodních cen se někdy vychází také z takzvané arbitrážní konvence. A tady to je vlastně další nástroj, který bude v rámci členských zemí dostupný a který poměrně detailně stanoví postup, jakým by se mělo postupovat. V podstatě je tam daná nějaká lhůta 2 let, v rámci které by se mělo dosáhnout nějakého řešení v rámci toho sporu. V odůvodněných případech lze tuto lhůtu protáhnout, myslím, o rok, ale v podstatě tím, že je tady to nový instrument, tak podle toho ještě žádný spor neprobíhá, co se tak jakoby držím v patrnosti. A zejména je nutné podotknout, že tady ten nový spor, nový zákon, protože v České republice to bylo implementováno prostřednictvím nového zákona, který se jmenuje Zákon o mezinárodní spolupráci při řešení daňových sporů. Pokud by vás zajímalo, tak je to zákon číslo 335 z roku 2020. A platí od poloviny září tohoto roku, tak v podstatě podle přechodných ustanovení se použije na spory zahájené po 1.1.2018. To znamená na ty spory, které již jakoby jsou zahájené, anebo které se budou týkat předchozích zdaňovacích období, tak tam zůstávají ty ostatní nástroje, které jsou i nadále v platnosti. Buď postupovat podle patřičného článku smlouvy o zamezení dvojímu zdanění a v případě, pokud by se jednalo o transpricing, převodní ceny, tak postupovat podle arbitrážní konvence. Dalším bodem, co tu mám, a to je zejména pro ty z vás, kteří nějakým způsobem mají obchodní vztahy, skupinové vztahy a podobně s Velkou Británií. Opět tady máme téma Brexitu, které už je takové po několikáté se opakující poměrně únavné. Pro ty z vás, co to nemusí řešit, pro ty, co to musí řešit, tak je to znovu co s tím. V podstatě zase v poslední době se řeší, jestli na poslední chvíli do konce roku se podaří uzavřít na úrovni EU nějakou obchodní nebo nějakou smluvní dohodu, na základě které by se potom k Velké Británii přistupovalo s nějakou fikcí, anebo jestli tam žádná dohoda nebude a potom bude potřeba k Velké Británii přistupovat jakoby ke třetí zemi. Což v praxi daně z příjmu je důležitý si uvědomit zejména v kontextu dividend nebo případně i kapitálových příjmů, ale u těch dividend je to poměrně podstatné, pokud vaše společnost vyplácí dividendy do Velké Británie. A zároveň bych tady chtěla zmínit situaci ohledně pandemie COVID-19 a v podstatě těch důsledků, které to má s tím, že lidi, kteří normálně fungovali tak, že měli nějakým způsobem přeshraniční aranžma, že byli zaměstnanci nebo pracovníky zahraničních států nebo naopak
Naopak byli zaměstnanci v České republice a jezdili do zahraničních států, tak v podstatě kvůli různým uzávěrám, omezením, karanténám, tak tento rok se daleko více setkáváme se situacemi, kdy musíme nějakým způsobem revidovat, komentovat anebo ověřit, jaký režim v podstatě tady to aranžmá bude mít, když někdo pracuje dlouhodobě na home office nebo je v jiném státě, nebo třeba management určité společnosti není schopný se scházet, což v praxi může mít, a tady opravdu jakoby zvedám takový otazník, jako jestli to může být opravdu nějakým subjektivním kritériem pro to posouzení stálých provozoven nebo místa skutečného vedení podle těch standardních kritérií. Je to samozřejmě nová situace, se kterou jako zatím nemáme žádné zkušenosti v takovéto míře. OECD na to reagovalo už na jaře vydáním komentáře, bohužel poměrně stručného, o tom, že vlastně pandemie a ty opatření s ní související jsou nějakými objektivními kritérii, která by neměla být úplně brána v potaz. Nicméně je to jakési doporučení, není to závazné, a třeba Česká republika se k tomu staví tak, že by se měly testovat standardní podmínky. Možná víte o tom, že některé ze států, typicky hodně to iniciovalo Švýcarsko, si uzavřely různé bilaterální smlouvy s okolními zeměmi, s Francií, s Belgií a podobně, tak, aby se vlastně pro ty fyzické osoby i pro ty společnosti, které tady ty situace musí řešit a posuzovat, nějakým způsobem vyjasnilo to řešení. Tady to bohužel nemáme, takže upozorňuji na to, pokud jste tady v té situaci, je dobré minimálně se o to zajímat a ověřit tu situaci, případně najít nějaké argumenty, čím by se to dalo hájit, protože samozřejmě až za 3-4 roky bude daňová kontrola, tak doufejme, že všichni, že pandemie bude minulostí a všichni už jakoby to nebudou mít tolik v paměti, tak je dobré na to myslet už teď a nějaké argumenty, prostředky si dokumentovat již nyní. V předposledním bod se věnuje tomu, že od 1.1.2021 by měl začít platit dlouho diskutovaný nový zákon o zamezení dvojímu zdanění s Tchajwanem. Tady jenom upozorňuji, že z politických důvodů se nejedná o smlouvu o zamezení dvojímu zdanění, kterou nebylo možné uzavřít, takže se udělalo kompromisní řešení a uzavřel se speciální zákon, jak na naší, tak na tchajvanské straně. Proběhly ratifikační procesy a od 1.1.2021 by se měl začít uplatňovat, což má samozřejmě v rámci investic a transakcí s Tchajvanem velmi významný dopad třeba na zdanění dividend, licenčních poplatků, úroků a podobně, protože předtím Tchajwan nebyl smluvní zemí, tudíž se tam aplikovala ta sankční 35% sazba. A jako poslední bod tady mám výhled nových smluv o zamezení dvojímu zdanění. Ta bych jenom připomněla, že od 1.1.2020 je v účinnosti a provádí se nová smlouva o zamezení dvojímu zdanění s Jižní Koreou. To znamená, vy co máte s Jižní Koreou nějaké obchodní vztahy, už jste to asi zaznamenali, ale pokud ne, tak jenom na to upozorňuji, že je tam nová smlouva. Co se týká chystaných smluv, v současné době je na půdě poslanecké sněmovny v procesu smlouvy například s některými africkými státy, s Ghanou, s Botswanou nebo s asijským Kyrgyzstánem. To asi nebudou úplně časté jurisdikce, ale je možné, že prostě s nimi obchodujete, tak jsme to tady chtěli zmínit. To znamená, výhledově je možné, že ten proces doběhne. Opět je v poslanecké sněmovně ke schválení smlouva o zamezení dvojímu zdanění s Kosovem, což je takové nešťastné politické téma, protože pokud to sledujete, tak možná víte, že v minulém poslanecké sněmovně volebním období se to tam nechalo prostě vyhnít, omlouvám se za ten výraz, ale v podstatě jakoby na úrovni těch států ta smlouva je dojednaná a nyní se jenom čeká na to, jestli Česká republika, poslanecká sněmovna to schválí nebo ne, kde samozřejmě jsou politické tlaky, které jsou poněkud nadřazené těm obchodním tlakům, a je to takové nemilé, protože spousta společností v rámci státu Kosovo má nějaké obchodní aktivity a bylo by potřeba tady to dořešit.
Tak to jenom upozorňuji tady na ten výhled. Někteří z vás se zajímají o to, jak to běží s uzavíráním nové smlouvy o zamezení dvojímu zdanění s Německem, což jsme avizovali loni, že probíhají nějaké diskuze. Pokud vím, tak ty diskuze se zatím nikam dál neposouvají. To znamená, že jakoby se to nějakým způsobem neuzavírá a je to pořád v diskuzích, takže předpokládáme, že ještě nějakou dobu to bude trvat, pokud vůbec se dospěje k nějaké nové podobě smlouvy. Tak, to je ode mne asi vše z toho přehledu. Dovoluji si předat slovo kolegům Dance Hušákové a Sváťovi Svatošovi a jejich příspěvku. Tak, Terko, děkuji. V podstatě já spolu s Danielou máme představit novinky v oblasti investičních pobídek. Za mě to bude konkrétně aktuální judikát, který se zabývá výkladem ustanovení znění zákona o dani z příjmu ve vazbě na sankci porušení transferových cen. Z obecného pohledu v podstatě máte podmínky, pokud chcete čerpat slevu na dani v oblasti investičních pobídek, tak musíte jednak splnit obecné podmínky v zákoně o investičních pobídkách a pak speciální podmínky v zákoně o dani z příjmu. Jedna z těchto podmínek je, že daňový subjekt nesmí zvýšit základ daně pro výpočet slevy na dani obchodními transakcemi se spojenými osobami způsobem, který neodpovídá ekonomickým principům běžných obchodních vztahů. Tady ta podmínka v podstatě v zákoně o dani z příjmu v oblasti investičních pobídek je letitě, je tam i dneska. Nicméně, co je zcela zásadní, je v podstatě novela zákona od 1. května 2015, která říká, co je vlastně sankcí za to, když tu podmínku poruším. Do 30.4.2015 to znění zákona o dani z příjmu říkalo, porušíš-li tuto podmínku, to znamená, že já zvýším základ daně nebo zvýším základ pro výpočet slevy na dani se spojenou osobou víc, než kolik by odpovídalo běžným obchodním vztahům, tak v podstatě to pro mě znamená zánik nároku na slevu a já ztrácím tuto slevu na dani ve všech obdobích, kdy jsem ji čerpal. To znamená v podstatě ztráta investiční pobídky ve vazbě na tu slevu na dani. Zatímco znění zákona o dani z příjmu od 1. května 2015 mi říká, pokud tyto pravidlo porušíš, tak v podstatě vemeš tu výši základu daně, o kterou ty jsi to porušil, vynásobíš ji sazbou daně a o tuto hodnotu snížíš svoji slevu na dani, kterou ty čerpáš. To znamená, je to nějaký jakoby dílčí postih v daném zdaňovacím období, kdy jsem to porušil, ale nemá vliv na to, jestli v ostatních obdobích ztrácím nebo nestrácím pobídky, ty zůstanou tak, jak v podstatě byly. A v této souvislosti je nyní aktuální judikát, kde v podstatě spor byl o to, že daňový subjekt čerpal investiční pobídky v roce 2011 a 2012. Správce na němu zahájil kontrolu v prosinci 2014. To znamená, vidíte, že období zahájení kontroly a tak dále, všechno nastalo před 1. květnem 2015. A ten správce daně si v podstatě vyložil, a teďka ten daňový subjekt, správce daně mu řekl, že porušil pravidlo transferových cen. To znamená, že mu v podstatě sebere úplně investiční pobídky. To znamená, správce daně postupoval ve znění zákona do 30.4.2015. A to se zdůvodněním, že v podstatě daňový subjekt porušil tu podmínku ještě před tím 1.5.2015 a že daňová povinnost daňového subjektu ve vazbě na ty období vznikla také před 1.5.2015. Tady s tím výkladem ten daňový subjekt nesouhlasil. A je potřeba říct, že i krajský soud a následně i nejvyšší správní soud dali daňovému subjektu zapravdu v tom, že v podstatě na něj, na danou kauzu, se bude aplikovat
až znění zákona od 1. května 2015. A to z toho důvodu, že tady to znění zákona od 1. 5. 2015 mělo i přechodné ustanovení, které ten soud vyložil takovým způsobem, že ty sankce v podstatě už od té doby veškeré sankce, které se udělí, ale jenom ty sankce, myslím, ve vazbě na porušení pravidla transferových cen a některé další vyjmenované, nebudou znamenat v podstatě celkovou ztrátu investiční pobídky za všechny období, ale pouze v tom daném období úpravu slevy na dani. Je to, řekl bych, relativně zásadní judikát, především pro ty z vás, kterým by například teď probíhala daňová kontrola, nebo by byli v jakémkoliv procesu řízení se správcem daně, který by napadal daný společnosti skutečnost, že čerpali slevy na dani a teď jim chce vzít vlastně za celek investiční pobídky. Takže pokud máte investiční pobídky, porušili jste pravidlo transferových cen a daňový úřad nějakým způsobem vám toto namítá, tak se velice intenzivně je důležité začít zabývat touto tématikou, respektive tímto výkladem z uvedeného judikátu. Tak to bylo za mě za judikát všechno a teď bych teda předal slovo Daniele ohledně ostatních novinek. Tak, dobrý den. Já začnu tady dotazem, který nám tady v průběhu dnešního webináře přišel. A ten dotaz souvisí s přednáškou Marušky Velflové na začátku a zní ve smyslu, zdali se budou muset ty mimořádné odpisy, o kterých Maruška hovořila, kdy majetek se bude v některých případech možno odpisovat i během jednoho roku, zdali tyto mimořádné odpisy budou povinné i pro společnosti s investičními pobídkami. Tak, tahle ta oblast se vlastně řešila už při minulé legislativní změně, při minulé krizi, o které taky Maruška hovořila, vlastně ty mimořádné odpisy už byly vlastně schválené a kdy už platily. A v té době byl koordinační výbor, který vlastně rozhodl, že pro nositele příslibu investičních pobídek nebude povinnost tady ty mimořádné odpisy uplatňovat. To znamená, že když je neuplatní, tak se nebude jednat o porušení podmínky maximalizace daňových odpisů. Jo, tam se vlastně mohli jste si už tehdy vybrat, zdali majetek se bude odepisovat zrychleně, lineárně, anebo tím způsobem těch mimořádných odpisů. Takže předpokládáme, že tahleta podmínka bude platná i nadále. Tak, to je tady vlastně z dotazů, co dneska se vnesly k pobídkám, myslím, všechno zatím. A vlastně mým úkolem je vám krátce tady popsat, co se dělo teď během podzima a během současné ekonomické situace v investičních pobídkách. První, a to je velmi důležitý, se schválila novela zákona o investičních pobídkách, která vzhledem vlastně ke stavu legislativní nouze byla projednána ve zkráceném jednání, kdy vláda ji schválila 19. října a už 23. října byla tato novela schválena poslaneckou sněmovnou. Následně ji podepsal prezident a účinnost této novely je ode dneška, od 3. listopadu. Jo, včera to bylo zveřejněno, takže ode dneška nastává účinnost této novely. Vlastně hlavním účelem té novely je zavedení možnosti prodloužení zákonné tříleté lhůty pro splnění všeobecných podmínek pro možnost čerpání investiční pobídky až o 2 roky. Tahle ta možnost prodloužení té lhůty už vlastně v zákoně byla i při minulé krizi, takže někteří z vás už možná vědí, o co se jedná. Jedná se hlavně teda o opatření, které má zmírnit dopad současné koronakrize. Tak je to vlastně zdůvodněné. Ale samozřejmě ta žádost bude povolená za předpokladu, že ten, kdo žádá o prodloužení lhůty, prokáže, že v důsledku šíření vlastně COVID-19 není možné ty všeobecné podmínky splnit v původní tříleté lhůtě. Ta žádost se musí podat nejméně 30 dnů před uplynutím té tříleté původní lhůty,
A jelikož ta novela platí i pro rozhodnutí vydaná přede dnem nabytí účinnosti, což je dnes, tak se to vztahuje i na projekty, kdy už máte v ruce to rozhodnutí o příslibu investiční pobídky a ještě vám neuplynula ta tříletá lhůta. Což v podstatě znamená, že se to bude vztahovat orientačně na projekty, které byly schválené a rozhodnutí byla vydaná od prosince roku 2017 do dneška. Jo? Pokud máte strategickou investiční akci, tak tam vlastně došlo k automatickému prodloužení lhůty pro podmínky, které se týkají pořízení majetku a vytvoření nových pracovních míst ze 4 let na 5, s tím, že pro splnění těch ostatních všeobecných podmínek u strategických investičních akcí je také možné si vlastně požádat o to prodloužení lhůty. Ta žádost se musí podat nejméně 30 dnů před uplynutím původní tříleté lhůty. Jo, takže je dobré si to včas pohlídat, abyste o tuto možnost nepřišli. A druhé, vlastně jakoby, druhý důležitý dokument, který je momentálně v jednání, je změna nařízení vlády, které upravuje podmínky čerpání investičních pobídek. Je to jedno ze 3 nařízení vlády, které investiční podmínky upravují, ale v podstatě to nejdůležitější. Toto nařízení je připravené. Během září proběhlo vlastně připomínkové řízení v rámci všech rezortů a v současné chvíli ty připomínkové řízení už jakoby proběhlo, už se Ministerstvo průmyslu a obchodu s těmito připomínkami vypořádalo, takže se čeká na to, až to bude vláda projednávat. My to pečlivě sledujeme, zatím to ještě vláda neprojednala. Také v podstatě ta změna nařízení vlády reaguje na situaci, která nastala z důvodu šíření COVID-19 a také na očekávaný útlum soukromých investic. Co je důležité, je, že ta novela zlepšuje podmínky investičních pobídek a podpory, zejména u projektů, jejichž předmětem bude výroba vybraných strategických výrobků. A které výrobky to asi jsou? Jedná se o výrobu osobních ochranných pomůcek, všichni už dneska známe štíty, roušky, respirátory a podobně, o výrobu zdravotnických prostředků a vybraných farmaceutik, jo, což je poměrně široká definice, která se upravovala i po připomínkách Ministerstva zdravotnictví, takže ta definice těch prostředků, které budou podporovány, je poměrně široká. A pro výrobu těchto prostředků je v návrhu nařízení vlády upuštěno od podmínky dodržet takzvanou vyšší přidanou hodnotu, která se musí v současné chvíli, pokud chcete investiční pobídky získat, dodržet u ostatních projektů. Samozřejmě výrobci těchto vybraných strategických výrobků mají možnost, a to je asi to nejzajímavější na tom, získat až 10% hmotnou podporu ze způsobu jejich nákladů, což je v podstatě hodnota investice. Takže tam nejen sleva na dani jako klasická investiční pobídka, ale možnost získat i 10% slevu na dani, 10% hmotnou podporu. A co je ještě důležité, že se navrhuje snížení minimálních limitů investice pro získání investičních pobídek ze současných 100 milionů na 80 milionů a pro strojní zařízení z 50 milionů na 40. Jo, takže tam v podstatě došlo k poklesu, takže je možnost, že na tyto investiční pobídky by si mohlo sáhnout více investorů. A pro malé a střední podniky se navrhla vlastně snížení ještě na polovinu i čtvrtinu tohoto limitu. Ale jak jsem říkala, zatím není tato novela schválena. Tak a jestli můžu poprosit o další slide, protože máme poslední minutu. Tady jsme vám ještě jenom připravili, jak říkal kolega, v podstatě s čím bychom vám mohli teďko pomoct s ohledem na ten nový rozsudek. Jednak vám pomoct, pokud jste momentálně ve sporu s finančním úřadem ohledně porušení podmínek, případně pokud se vás bude teda vztahovat, tam možnost si požádat o prodloužení lhůty, opravdu toho využijte, protože se vám zároveň prodlouží lhůta pro čerpání slevy na dani, což je poměrně významné. Tak a Maruško,
Danko, děkuji, děkuji za slovo. Já děkuji Daniele i Sváťovi a Tereze za dnešní témata. S tím, že máme tady poměrně dost dotazů k stravenkám a i k odpisům, náš čas vypršel, takže já potom na ty vaše dotazy společně s kolegy odpovíme a formou e-mailu na individuální bázi. Určitě se nemusíte bát, že bychom vám vaše dotazy nezodpověděli. Nicméně teď bych poprosila, ještě než se rozloučíme, slide s našimi plánovanými webináři, na který bychom vás rádi pozvali. Když 4.11. organizujeme webinář na téma, jak zvládnout daňový reporting snadno a rychle. Všichni víme, že i poměrně malá firma musí neustále připravovat a podávat nespočet různých přiznání, hlášení, oznámení, bez nejrůznější druhy evidencí a tak dále. Takže připravili jsme tenhle seminář, který bude představíme nějaké možnosti, jak tuto obrovskou agendu zautomatizovat nebo si jinak odlehčit. Potom 24.11. máme webinář nájemní bydlení, zejména z pohledu DPH a související dopady. Takže tady zhrneme nějaká stávající pravidla nájemného bydlení, ale i nejnovější novinky, ať už v souvislosti se současnou pandemickou krizí nebo ne. Každopádně ze všeho nejvíc bych vás chtěla pozvat na náš každoroční seminář k dani z příjmu, který se koná 12.11. Tento seminář pořádáme každý rok. Bohužel díky pandemickému vývoji jsme ho letos museli uspořádat online, takže se neuvidíme fyzicky, ale budeme pro vás vysílat z našeho studia. Tento seminář velmi doporučuju, protože nejenom, že tedy probereme všechny legislativní změny roku 2020, které se týkají daní z příjmů, ale zabrousíme i do ostatních oblastí, které vás mohou zajímat a mohou pro vás být zásadní, jako jsou aktuální témata převodních cen nebo implementace oznamovací povinnosti přeshraničních uspořádání podle směrnice DAC 6, jak o tom dneska mluvila Tereza. Ovšem nejzajímavější částí pro vás může být také odpolední blok, kdy máme diskusi s vrchním metodikem specializovaného finančního úřadu, a který se našeho vysílání také zúčastní. A zde budeme diskutovat přístupy finanční správy k aktuálním tématům, jako jsou například lhůty pro stanovení daně, postupy finančního úřadu při daňových kontrolách a tak dále. Takže myslím, že program je opravdu pestrý a forma je pohodlná a zajímavá. Takže doufám, že se na tomto semináři uvidíme, protože my se na něj moc těšíme. Tak jo, takže to už je pro dnes opravdu všechno a já děkuji kolegům za dnešní příspěvky, vám, milí posluchači, za pozornost, přeji pěkný zbytek dne a těším se brzy naslyšenou.